Takže já vás tedy vítám na další přednášce, která bude o programování pro Google Glass. Přednášet vám bude David Vávra, který je jedním z Čechů, který si Google Glass mohl vyzkoušet na Google I.O. v San Francisku. Krom toho David organizuje pod hlavičkou Google Developer Group ČVUT ADF Meetupy, a je vývojářem v InMight Takže David má slovo. Tak, děkuji za představení. Můžeme se na to rovnou vrhnout. Takže první otázka je, proč vůbec Google dělá něco jako počítač v brýlích? Jakou, jakou, jakou má vůbec motivaci? Tady je to pěkně vidět na tomhle obrázku, což je volba papeže v roce 2005 a v roce 2013. E, vidíte malý rozdíl, že v dnešní době už mají všichni smartfony a e, když jsou na takovéhle události, tak to okamžitě prostě sdílejí streamou do světa, e, což je super, že současné technologie nám tohle umožňují, ale současně ty lidi, kteří tam jsou, tak spíš se na tu událost dívají přes ten mobil a vlastně ta technologie e, jim je v cestě. Oni si neužívají přímo tu volbu toho papeže, ale dívají se tady hlavně ten s tím tabletem. že. Jo? <laughs> no, takže tohle je taková, takový hlavní cíl, co vlastně technologie jako Google Glass by měly řešit. Že oni říkají, že tím, že vlastně to zařízení bude blíž vašemu tělu, to znamená tady takhle vedle, vedle, vedle oka, tak tím vlastně. Ta technologie nám přestane překážet. Že tam bude vždycky, když ji potřebujeme, ale zase důležitý, aby tam nebyla, když ji nepotřebujeme. Tak, a teď proč by vás to mělo zajímat, vás jako vývojáře Android iOS? Protože tady ta technologie je v nějakém úplně inkubačním stavu. U nás tady v Česku to vůbec nejde sehnat, i když jsme se hodně snažili. Je to jenom v Americe pro pár jako Glass Explorer, se jim říká. Než se, to, než se to tady dostane do mainstream, tak to bude třeba trvat dva roky, tak proč, proč, proč vůbec se o to zajímat? Tady se podíváme na, na to, vlastně jak, jak lidi v průběhu historie byl jejich primární zdroj získávání a sdílení informací. Takže úplně z začátku to začalo tím, že lidi neměli žádné technologie a jenom se prostě bavili mezi sebou a tak si předávali informace a sdíleli. Pak byl vynález papírových novin, kde se to zrychlilo. Dal, dal ještě víc to zrychlil třeba telegraf, to rozšířilo to rádio, pak přidal do toho obraz televize, velká revoluce počítače počítač a internet, který to zase posilnil úplně na jiný level. No a v současné době zažíváme explozi smartphonů a tabletů, což je vlastně taková jako další vlna, proto tady vůbec dneska jste, protože se na tom dobře dá vydělávat a je to vlastně primární zdroj informací pro spoustu lidí. No a říká se, že další, další vlastně vlna těch technologií, takže bude nositelné počítače a internet věcí. Anglicky wearable computers and internet of things. Nositelné počítače jsou různé jakoby gadgety, které jsou přímo na, na vlastně, které se nosí, které jsou třeba v oblečení, anebo tady ty Google Glass. A internet věcí je síť, která tady ty malé gadgety spojuje a z toho vytváří nějaký velký celek. No a asi nejdiskutovanější uh, vlastně technologie tady z těch nositelných počítačů, tak jsou Google Glass, o který bude tahle přednáška. Tak koukneme se na ty Google Glass, vypadají vypadaj teda takhle. Co jsem si to zkoušel, tak, tak ta konstrukce je hodně pevná, hodně dobře drží na hlavě, takže se s tím dají dělat třeba nějaký extrémní sporty klidně, je, je to super. Takhle tady za uchem je baterie, Tady na straně je takový touchpad, tam je kamerka a tam vepředu je display v tom sklíčku, že vidíte skrz, skrz, to a tam se vám takhle ukazuje tady vpravo takhle display. Není to zapnutý pořád, zapne se to, je to vlastně většinu času vypnutý, takže to vás vůbec neotravuje a když takhle dáte hlavu nahoru, tak se to zapne. Tak koukneme se, jaký v tom je hardware. V podstatě by se to dalo říct, že to je vypreparovaný Galaxy Nexus tady do těch brýlí. Jo, ten, ten hardware je dost podobný jako je Galaxy Nexus. Dokonce tam běží i Android verze 4.04 pod tím. Je tam nějaký dual core procesor. Z výdrží to není nic moc, až tady u té Explorer verze je potřeba říct, že tady to, co vlastně se, za, se začíná tak je to vlastně primárně pro vývojáře a až se to uvolní pro všechny lidi, tak, tak, to asi třeba i vydrží díl a bude to menší a tak. Takže výdrž dneska je vlastně srovnatelná jako ten telefon Galaxy Nexus. Mělo by to vydržet den při normálním používání, ale protože to budete používat asi jako mnohem víc, tak to i vydrží méně než den. Na tom Google I.O. tam se to všichni pučovali, takže tam, tam to bylo v řádu hodin, protože pořád to bylo zapnutý, pořád se s tím něco dělalo. Tady vepředu je teda 5 megapixlový vťák, dá se tam natáčet video z 720p a tady na straně je ten touchpad. Rozlišení displeje je docela malý, je to jenom 640 x 360 pixelů, ale ono předtím, jak to je blízko toho oka, tak, tak to vlastně ten člověk vnímá trochu jinak, než kdybyste měli na smartphonu jako jenom tohle malé rozlišení. Dá se to přirovnat k tomu, že když se díváte na televizi 25 inčů, z dvou metrů. Takže asi tak to je. Ale když vlastně budete dělat pro to nějaký aplikace, tak veškerou grafiku dělejte tady v tom rozlišení 640. Jsou tam nějaký senzory, jako máte v telefonu, takže gyroskop, akcelerometr, kompas, na, na spojení je tam Wi-Fi, Bluetooth, tímto je spojený s telefonem, takže tam jsou pak nějaké další funkce, které umí telefon, jako volání, SMSky, tak ty pak fungují přes, přes ten Bluetooth s telefonem. Má to vlastní GPS, která i ukládá tu polohu, k tomu tam jde pak přistupovat. Jinak je tam paměť 16 GB, e, nějaká jako SD karta, a pak je tam e, ramka o takovéhle velikosti. Co je, co je zajímavé, tak jak, jak tam je vyřešený zvuk? Máte tady, tady jako, jak je ta kost, ta lebeční, tak, tak tam se vysílá ten zvuk. Já jsem se trochu bál, že to budou nějaký vibrace, že mě bude vibrovat hlava nebo tak. <laughs> ale, ale není to tak, je to normální zvuk. To znamená, když i někdo třeba stojí hned vedle vás, tak to i slyší ale je pěkný, že nemusíte mít žádný sluchátko v uchu, takže vlastně vnímáte všechno, co se děje okolo vás a zároveň máte, máte zvuk ještě přímo tam pro vás. A taková zajímavost, když si zacpete to ucho, tak to slyšíte líp. <laughs> Což je naopak, no. no. je tam mikrofon taky, to není, nic ex není nic normálního. Ještě je tam zajímavý senzor, který je experimentální. Vlastně snímá pohyb vašeho oka a Jde tam, jde tam udělat, že se bude fotit mrkáním. Ale to je takový ještě hodně experimentální, to se třeba změní. Tak jo, to je vlastně hardware, co se všechno vejde tady do těch brajliček. No a teď základní funkce, které už jsou tam vlastně jako softwarové, které jsou tam zabudované, takže to nejsou ty aplikace, které na tom budete dělat, tyhle jsou tam základní. Už tady rovnou ukazuji nějaké screenshoty, jak to je vidět. Základní funkce, opět nejzákladnější, když zvednete tu hlavu nahoru, tak vidíte, kolik je hodin. To se vypne za, za pár sekund. Já jenom kouknete, kolik je hodin, zase to vypne. A když během těch pár sekund řeknete OK Glass, tak se to přepne tady na tu obrazovku a můžete dávat další, další hlasové uh, příkazy. Uh, takže uh, hodně odně dobré je, když řeknete OK glas Google něco, tak to vlastně vygooglí, co pak řeknete dál. To je, to je, moc pěkný, máte prostě Google search jako úplně okamžitě. A umí to různé takové ty karty, jako je v Google Now, já nem na počasí a na převody měn a hezky, hezky, to dělá. Taky asi nejpoužívanější funkce take a picture, kdy to, to vyfotí, je to hrozně rychlý, to jsem byl překvapený z toho, jak je to rychlý, jo, že když fotíte, fotíte mobilem, tak to je prostě, že teď musíte vyndat to z kapsy, teď to odemknout, teď pustit tu aplikaci, když ona nějak loaduje, tady prostě řeknete OK, glass take a picture, je to vyfocený hned, to úplně super. Stejně, stejně jako video, natáčí to, myslím, defaultně 10 sekund, ale jde to prodloužit. Navigace, úplně killer feature, taky řeknete get directions to někam a pustí to, pustí to navigaci, že v autě se to dá používat, nebo je tam i na pěšky, nebo i na kolo. A send a message a call to make a call, tak to posílá sms nebo, nebo to volá a je to přes, přes, telefon. No, ze začátku tam je docela silná integrace s G+, takže primárně můžete Můžete sdílet ty fotky, co tam uděláte, nebo ty videa, tak to můžete sdílet na G. A jde tam udělat videokonference přes Hangout, kde to je takový hodně, že ty lidi, kteří jsou tam připojení do toho Hangoutu, tak vidí přímo, co vy vidíte, což se dá využít s kreativníma způsobama. No a poslední funkce, která tam je zabudovaná, tak je nějaký settings, kde můžete různé věci nastavovat, třeba jako párování s telefonem. OK, takže už. Jdeme konečně na ten vývoj. Jsou tři možnosti, jak se dá pro, pro Google Glass vyvíjet. První je API, který se jmenuje Mirror API. To je takový hodně lightweight API, vlastně komunikace přes cloudový server, že vlastně vůbec si nešaháte na, na ty brýle, jenom komunikujete s nějakým restovým API. O tom bude zbytek přednášky potom. Pak teď na Google I.O. nově tak představili Glass Developer Kit, GDK. A to vlastně bude nativní, nativní SDK přímo pro, pro ty, pro ty Glass, ale nebylo o, tom, nebylo o tom žádný další informace, jenom řekli, že to bude, že se můžeme těšit. No a taky je možnost, protože tam věží pod tím Android, že vy tam vlastně můžete spustit libovolnou Android aplikaci na tom. Je to takový trošku hackování, určitě oni to jakoby nedoporučují, aby, aby, se to pak jako těm, těm konzumerům, aby se tam pouštěly libovolné Android aplikace, protože Android aplikace na to nejsou přizpůsobeny, je tam hrozně malý rozlišení, je to v tom 640 na 320 a špatně se to ovládá, protože že jo, ty, ty, aplikace jsou dělané na touch a tady nemáte touch, tady máte jenom ten, ten touchpad tady na straně, ale na nějaký jako hraní s těma brýlema, na nějaký jako zkoušení nových věcí, tak tam můžete bez ztráty záruky, tak tam můžete na to dát libovolnou Android aplikaci, třeba někdo tam pustil Ingress, hrál přes to Ingress. A o tom je samostatná přednáška Hacking Class na, na, na Google I.O., kterou určitě doporučuji sledovat, je to sranda. Dokonce to tam i jakoby jednoduše rootly pár příkazama, pokud pustí na tom Ubuntu, všechno. <laughs> No a jdem se kouknout na to, na to, Mirror API, což už je dneska publikovaný, dokumentace je dostupná, dá se proto vyvíjet. Takže základní diagram té architektury, jak, jak vypadá to Mirror API. Ta vaše aplikace běží někde na serveru a vůbec jakoby neběží na těch brýlích, běží někde na vašem serveru. A protože, takhle, protože to vlastně není aplikace, protože neběží na těch brýlích, tak Google tomu říká Glassware. Glassware, to je ta jedna, ta vaše aplikace. Komunikuje přes internet s nějakýma Googlema serverama a Google servery jenom oni komunikují s tím konečným zařízením. Což má jako výhody i nevýhody. Že hlavní nevýhoda je, že, že potřebujete na to ten internet. A výhoda je, že to šetří baterku, protože vlastně jenom jedno spojení na Google servery z toho zařízení a taky e, Google má trochu pod kontrolou, jak ty aplikace budou vypadat, že tam to je hodně důležité, aby, aby ty aplikace byly nějak konzistentní, e, protože to tady je prostě přímo před váma, takže aby, aby tam nebylo něco, něco neč, nečekaného. No, takže to Mirror API je normální RESTový API. Z toho plyne, že můžete používat libovolný programovací jazyk e, na, e, na programování. E, serverových aplikací. A je proto spousta nástrojů. Jsou k dispozici Bootstrap projekty pro Java, Python a PHP, kde vlastně to je, to je App Engine Project, který si jenom skopírujete ten kód, publishnete to do App Engineu a máte fungující Glassware ze vším, ze vším i s nějakou základní funkcionalitou a vlastně veškerý setup to dělá za vás a vy pak to můžete na tom stavět, vylepšovat to plus mají knihovny vlastně na usnadění práci tady s tím restovým API pro tady další jazyky jako dotnet, .NET, Dart, Go, Objective-C, Ruby. Uh, hodně si s tím vyhráli. No a teď jak vypadá vlastně instalace tý, tý, toho jednoho Glassware? Že ono to není úplně instalace, je to vlastně, že potvrdíte, uh, že nějaká webová aplikace může přistupovat k těm vašim brýlím. Že já tady mám rychlou ukázku, jak to vypadá. Jo, takhle typicky na vašem webu někde bude nějaký tlačítko jako send to glass. Ten uživatel na to klikne na webu a ukáže se mu takový dialog. Tohle je existující uh, glassware od New York Times. Takže tady vidíte, že se ptá uh, to na právo view and manage your glass timeline. Takže vám můžete do těch glass tam něco posílat. Jo, takhle to je jednoduché. A pak, pak vlastně vy buď na webu, anebo v Android apce, která je u těch brýlí, tak můžete zpravovat, který aplikace jste, jste povolili, můžete odebírat ty permissiony a tak. Tak jo. Teď se dostáváme už k stavebním blokům v tom Mirror API, vlastně z čeho teda děláte tu aplikaci. Takže Uživatelské rozhraní v těch brýlích, tak, je, tak tomu říkají timeline, a na ty, to je vlastně časová osa. A na ty časové ase jsou, jsou různé karty. Vy takhle můžete na straně swipovat dopředu-dozadu, vlastně v historii těch karet. I to, to, co jste viděli na začátku, ty screenshoty, ty zabudované funkce, tak jsou to vlastně taky, taky ty karty. A ta vaše aplikace tam může přidávat další ty karty normálně přes restový API, je to normálně get, post, put, delete, všechno tady to funguje, jak jste zvyklí. Takže co můžete do, těch, do těch karet dávat? To znamená, jaký možnosti uživatelského rozhraní máte? Takže buď obyčejný text, což je úplně jednoduchý, vlastně v JSONu tam pošlete jenom nějaký text, no to zobrazí hezky a zároveň to dělá za vás stránkování, když pošlete dlouhý text, tak se to rozdělí do víc karet. Třeba ta Gmail Glassware to používá, že na zobrazení celého e-mailu. Pak můžete formátovat pomocí HTML. Jsou tam nějaké předpřipravené šablony, které vám to usnadňují, aby to vypadalo tak nějak jako podobně všechny ty aplikace pro glas. Jsou tam nějaké CSS -ka už připravené, které jenom použijete, ale dají se i teda použít vlastní CSS. -ka. Můžete posílat obrázky nebo vlastně libovolné soubory, ale glas umí spod teď pracovat s obrázkama nebo s videem. Ty obrázky pak jde různě sdílet a dělat na nich různé věci. Takže video to můžete buď poslat přímo ten soubor, anebo teďka nově na IoT představili, že tam jde posílat i URL na nějaký stream. Takže tam můžete i pouštět prostě YouTube video třeba. Je možné tam poslat mapu, mají tam takový zjednodušený Google Maps API, kde vy tam můžete trochu formatovat tu mapu, co se, co se ukáže na té kartě. Můžete tam poslat souřadnice GPS souřadnice, na které pak můžete navěsit možnost spuštění té navigace, která tam je vystavěná. No a důležitý, na každé kartě můžete nastavit položky kontextového menu. O tom pak bude další slide, co je tam všechno, všechno za možnosti. No a ještě ty karty můžete vlastně bundlovat do, no, do, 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 do takových kolekcí a to funguje tak, že tam je taková ikonka, že tahle karta je bundle, vy to rozkliknete a pak tam máte víc podkaret. Takže to se používá typicky třeba v té Gmail, Gmail aplikaci, tak tam ta jedna karta je vlastně ta poslední zpráva, ten poslední e-mail, když to rozkliknete, tak tam máte celou historii konverzace s tím člověkem, jako to vlákno těch e-mailů. A to je, v těch, to je v těch podkartách. Takže mám tady další demo. To, tohle je ta dokumentace přímo na Google Developers a mají tam takový pěkný nástroj uh, Mirror API Playground. Takže tady vidíte, jak se to renderuje a tady vidíte ten, ten kód, co se tam do toho posílá. No, já to tady malý rozlišení. No, tady ten text jde prostě editovat. A tady vidíte ten kód. A e na tom malém rozlišení to není moc vidět. No. Tady jsou různé e, různé možnosti. Vlastně těch HTML šablon, tady pak vidíte to HTML. jsou tam prostě takové jako před, přednastavené věci. Takže v tom se můžete určitě inspirovat, založit na tom, jo, to je nějaká en, encyklopedijní informace a tak. Takže tady to, ten playground je pěkný, že si tam můžete jednoduše namokovat tu vaši službu, ještě vlastně ani nemusíte vůbec ty brýle mít. A můžete rovnou tam posílat requesty a rovnou vidět, jak se to zobrazuje. Tak teď se podíváme na ty, na ty položky kontextového menu, který se teda vyvolají, když se takhle tapne na ten touchpad na té kartě, tak se udělají tady to, takhle to vypadá, tak se to přesto přepíše. Je to vždycky nějaký text a ikonka. Takže tohle konkrétně je odpověď hlasem, že tam, že v těch brailích nemůžete zadávat žádný text, žádná klávesnice, ale zadává se text hlasem, takže typicky jenom nějaké jako krátký zprávy, protože na nějaký dlouhý už by tam v tom bylo třeba moc chyb. A tohle je příklad vlastně zabudovaného kontextu menu. Tam máte nějaký jako předdefinovaný, jako ta odpověď hlasem, což vlastně to všechno dělá za vás, jenom řeknete, že tady na té kartě má být odpověď hlasem, nějaká jako konstanta. A pak, pak si můžete dělat i svoje vlastní menu itemy. je teď nejdřív řeknu ty zabudovaný, takže jedna je ta odpověď hlasem. Další je přečtení nějakého textu na hlas. Typicky máte tam článek, nechcete to tady číst pravo na brýlích, tak si to necháte, necháte přečíst to s pomocí zabudované funkce. E pak když tam máte nějaký obrázek e nebo vlastně jakýkoliv obsah, tak to můžete, můžete sdílet přes menu item. A e tam je e takový koncept, který se jmenuje Sharing Contacts a to funguje podobně jako Intenty na Androidu. Takže e jiný aplikace tak se můžou můžou říct, že oni jsou sharing kontakt a pak budete jako možnost tady v tom sdílet si menu. Defaultně tam je G+, ale můžete se tam přidat i další. Už jsou aplikace i pro Facebook, pro Twitter, takže ty už se tam do toho integrujou a jenom tam swipenete, že nechcete G+, že chcete jinou síť a na to, na to, to můžete nasdílet. A tímhle vlastně i ty jednotlivé aplikace si můžou předávat data. Můžete spustit tu zabudovanou navigaci, která je v tom, jak jsem říkal, když tam v té kartě jsou ty souřadnice, tak můžete zavolat zabudovaná funkce, ale to musí mít ten člověk spojený s tím ten telefon. Smazat kartu, připíchnout kartu, to znamená, normálně ty karty jako jdou do, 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 minulosti a prostě se vám tam ztratí, a když je nějaká důležitá, tak ten uživatel může se vyvolat připíchnout kartu, a pak se pak bude mít na začátku, že se mu nestratí. A vy můžete třeba updatovat tu kartu, když jsou tam nějaké aktuální informace o něčem, co se děje právě teď, tak nechcete, aby se to ztratilo v té minulosti. No a pak jsou custom akce, kde si můžete vlastně udělat cokoliv, napsat si cokoliv a jakoukoliv ikonku, takže a to pak zavolá nějak ten váš server, takže typicky třeba Facebook like, nebo na Twitteru retweet, Jo, což je nějaká funkce typická jenom pro tu jednu aplikaci, zavolá to ten váš web a vy si tam můžete něco udělat na tom vašem webu. No, takže to je druhý stavební kámen, první teda ty timeline karty, položky menu a třetí a už poslední kámen je subscriptions, kdy vy, vy se vlastně ten váš web, web, webový server se potřebuje dozví, dozvědět, že ten uživatel něco udělal, že tam, že tam kliknul. Takže vy, vy, vlastně posloucháte, zaregistrujete se zase přes to API, subscription a pak vám, pak vám přijde request od toho Google serveru, že se něco stalo. Takže typicky na ty položky menu, když se něco udělá, tak vám to, vám to Google pošle podle těch položek menu. A další způsob je, ještě se můžete zaregistrovat na změnu polohy. Jak tam je ta GPSka interní v těch brailích, tak vás to může notifikovat na změnu polohy, ale je tam omezení zatím, že to jde jenom jednou za, jednou za 10 minut. Asi z důvodu šetření baterky, tohle se třeba ještě změní, no, to je docela omezení velký, že jenom jednou za deset minut. No, a mám tady další demo. Uh, jeden organizátor z GDG, konkrétně z Vídně, tak napsal vlastně emulátor Google Glass, který běží v browseru a zároveň je to, uh, je to vlastně duplikovaný to Mirror API, který si můžete nasadit na váš vlastní App Engine. To znamená, že pro, pro brýle vůbec nepotřebuje, pro vývoj pro ty brýle vůbec nepotřebujete ty brýle a dá se, dá se to dělat tady. To spíš jako na, na, různý, na, různý, pokusy. On, Google tam přímo říká v těch guidelines, že abyste vyvíjeli pro brýle, je potřebujete, ale pro nějaký první, první pokusy to můžete používat tady. Takže tady trochu získáte Uvidíte, jak, jak, se, jak to uživatelské rozhraní funguje. Takže teď jsem jakoby dal tu hlavu nahoru, anebo jsem tapnul a tím se udělaly ty hodiny. No a dokonce tady funguje. Focení. Jo. <laughs> no, teď to, teď to vyfotilo. A rovnou vám ukážu aplikaci Add Cat to Dead. Která je demo aplikace přímo v tom, a tady už je implementovaná. Takže já kliknu na tu jednu kartu, dám share, a teď tady, je, teď tady jsou dvě aplikace nainstalované, které jakoby reagují na ty, na ty sharing, na to shareování, Takže já dám tady přidat tam kočku. Teď ono to sdílí tomu glassware. Přidat kočku, už to tam nazdíjelo. A teď by mě to mělo do té timeline. <laughs> dát upravenou fotku s kočkou. <laughs> Takže to je příklad jednoho glassware a další příklad dalšího glassware je, co, se používá ty lokace, což je nějaká jako lokační. Tady ta ikonka tam vpravo nahoře, to, to znamená, že to je, že to je ta kolekčna, víc, víc karet. Takže já když na to tapnu, tak tady vidím víc těch míst, které jsou kolem mě a můžu si vybrat jedno z nich. A teď tady jsou možnosti Navigate nebo Check-in. Je taková jednoduchá funkce. Když kliknu Navigate, tak to udělá jako... jako. <laughs> jo, tohle je celý takový jako namokovaný. V těch brýlích se vám samozřejmě spustí jako plnohodnotná navigace. A na nějaký testování je to, tohle, tohle, super. Takže tohle je normálně open source na GitHubu. Vy si to můžete checkoutnout a publishnout si to na váš vlastní App Engine a tam, tam, si s tím hrát. Tak. Teď si trochu říct, jaký aplikace, které znáte ze současných smartphonů, tak jsou vhodné pro brýle a který ne, protože oni neúplně ne úplně všechny jsou. Je to nějaký úplně nový form faktor. Takže skvělý pro brýle tak jsou různé lokační aplikace, takže příklad Foursquare nebo Geocaching, jo, to, jak jste viděli, úplně skvělý, protože ty brýle budete většinou používat někde venku, kdy potřebujete rychle něco zjistit, takže vám to ukáže místo kolem vás, nějaké hodnocení, třeba rychle se rozhodnete, kam půjdete, můžete si tam čeknout. To se na to určitě hodí. Další skvělé aplikace jsou komunikační, takže Gmail už je implementovaný, to už si tam můžete nainstalovat, nebo takové aplikace jako WhatsApp nebo nějaký takové chaty by byly skvělé. Že můžete rychle odpovědět. Jo? Nebude to napsání žádného dlouhého mailu, na to si otevřete jiné zařízení, ale na nějakou rychlou odpověď tím hlasem, e, tak skvělé. Jinak e, u ty odpovědi toho hlasem, tak ono to k tomu mailu třeba, tak to ještě připojí i ten zvuk, že ono to udělá tu transkripci na text a ještě ten zvuk, kdyby se ta transkripce nepovedla, tak tam budete mít i ten zvuk, což je super. Spravodajské aplikace taky se hodí, je už implementovaná New York Times, taky už si ty lidi, co mají glas, můžou vyzkoušet. Takže ta aplikace vám tam dává nějaký spíš jako breaking news, ne jako, že byste tam četli ty zprávy jako všechny, ale spíš jako, že když se něco stane tady a teď je to důležitý kolem vás, tak to tam šoupne. Můžete si různě i nastavovat, že vás třeba zajímá jenom nějaké oblasti. Takže, no. Různé uh, social aplikace, Facebook, Twitter už jsou implementovaný, ukázali je na IO, že fungují. Twitter je na tohle skvělý, protože ten je ten nedělaný na krátké zprávy. Tady se to pěkně zobrazí na tom malém uh, displeji a můžete i zase rychle odpovídat, že jsou to krátké texty, dělat nějaké retweety a tak. Facebook, tam to je spíš další ty texty, takže se to spíš hodí na sdílení fotek. Tady tam mají, že můžete sdílet tu fotku, co uděláte s těma Brailama. No, hodí se to na různé zpracování obrazu, že jo, jak tam bylo to, ta aplikace přidání kočky, tak to je dost primitivní, ale můžete dělat nějaké jako hezčí věci na tom serveru, jako nebo jak jsou Google Google s takovýto vyhledáváním obrazem, tak to tam ještě není, ale myslím, jako, že to rozdává na tom smysl, že to třeba přidělají někdy. Různý poznámkové aplikace, taky skvělý use case, můžete si udělat rychlou poznámku, teď něco mám udělat a pak vám to třeba může dát notifikaci v nějakém čase, že teď teda vás to upozorní na něco. Už je implementovaná Evernote, taky představili na Google I.O. No i nějaký sportovní aplikace dávají smysl, protože hodně, hodně dobře to, ty brýle drží, drží, na hlavě a ta aplikace může přistupovat k historii vaší polohy. Takže třeba Runtastic, tak tam může z toho dělat nějaké statistiky. No to byly existující aplikace, ale tam podle mě vzniká hrozně prostoru pro úplně nové aplikace, které ještě, ještě neexistují, protože současně na tom telefonu tak spousta aplikací nemá smysl používat, sice i když by tam šly, ale nikdo je nepoužívá, protože v tu chvíli, kdyby by byly potřeba, tak je moc pracný vytáhnout ten telefon, pustit aplikaci, nabutovat všechno a, a to prostě tady na těch brýlích odpadá. Takže tam podle mě je spousta prostoru pro nové aplikace, tady mám nějaký nějaké jako nápady, skvělé různé návodové aplikace. Jo, že něco, něco, děláte, máte volné ruce, a opravujete auto a bude vám vedle toho běžet video, jak se, jak se opravuje auto. Jo, to, to, je úplně skvělý prostě. To, to s telefonem se dělá blbě. Prostě, vám ten telefon spadne do toho motoru, že jo, a bude to špatný. No, spousta, spousta prostoru pro různé hry, že nějaký jako potkávací třeba na IO, tak tam běžela nějaká jakoby networkingová hra, že musíte potkat někoho, kdo má brýle a tam vám to ukazuje, jak, jaký, jaký, témata téma to ten člověk zná a takový. Různě se dají gamifikovat různé offline činnosti, které děláte, a nevím, třeba uklízení, to prostě tak vám to bude dávat nějaký jako achievementy za to nebo tak. <laughs> příklad, dá se gamifikovat víc věcí, nějaký jako seznamovací aplikace, nebo s tím obrázkem tak se dá dělat různě jako magie, nějaký rozpoznávání obličejů, značek, co vás napadne. Je, to, je toho spousta, co třeba na telefonu nemá smysl a tady jo. Tady je příklad tý New York New York Time aplikace, jak vypadá tam je důležité vidět, že rovnou vám neukáže ten celý článek, protože vy typicky nechcete číst prostě dlouhý text na tom, vy chcete jenom nějaký ten headline, obrázek, a když to rozkliknete, tak až teprve tam je ten celý článek. No, ale zase ne všechny aplikace jsou na, to, na ty klás vhodný, to je, to je, potřeba, potřeba vědět. Že to prostě není to plnohodnotná náhrada telefonu, je to nějaké jako rozšíření telefonu. Takže typické aplikace, které mají složitý vstup, tak se nehodí, nehodí na glás. Kdybyste měli jako vyplňovat nějaký formulář o pěti krocích, zadávat nějaký čísla nebo dlouhý text, na to se nehodí. Udělejte radši prostě Android appku nebo, nebo tak. Dál současný API neumožňuje přehrávání hudby, kdybyste tam poslali nějaký třeba stream na hudbu. Je tam jenom to video, ale to myslím, že je jenom dočasné omezení, že to dává smysl, jako proč ne, že jo co tam není, co, co, mě tam třeba dost chybí zatím v tom současném API, je taková ta pravá rozšířená realita. Že vy koukáte a skrz ty brýle vlastně v reálném světě se vám ukazují věci z online světa, nějaké třeba místa na mapě, tak se vám ukážou prostě přímo, jak točíte tou hlavou, tak uvidíte nějaký třeba místa ve Foursquare. Tak to API tam na to není, taky dává tam velký smysl, myslím, že to do budoucna tam přidělají. Uh, v současném tom Mirror API, tak je tam nějaká prostě odezva, protože všechno komunikuje přes ty Google servery, takže nějaké jako hodně real-time věci tam úplně nejdou, nějaké jako real-time hry, že byste hned stříleli po někom, takže bude tam nějaká odezva. Ale jak bylo představený to nativní SDK, tak tam s tím to půjde. taky nějaký přímý přístup k hardware teď v současné době nejde, že byste přímo přistupovali k těm senzorům, taky půjde to. A současní e, verzi tak Google zakazuje zobrazovat jakýkoliv reklamy. E, takže, ale taky myslím, že se to tam, se to tam přidá v průběhu. No, e, to už se blížíme ke konci. E, takže e, je to skvěle zdokumentovaný, myslím, že tenhle projekt je hodně jako developer friendly. E, je skvěle, skvěle napsaná dokumentace s, s, různě s videáma, ukázkovýma, rychle se to pochopí e, tady na tom odkazu. Na Google I.O. o tom byly tři přednášky, jedna taková začátečnická, další o tom Mirror API a třetí ta hacking Google Glass, mě nejvíc ta hacking, to byla bomba prostě. No a tam ten, jak jsem vám ukazoval, ten API, ten klon toho Mirror API, tak tady je na týhle URL, no na můžete si, to, můžete si s tím hrát i teď, vlastně, když nemáte ty Glass. Je, je zajímavé, že, že Google dělá podporu tady tomu projektu přes GitHub a Stack Overflow, že od, odchází od nástrojů jako Google Code nebo Google Groups, které už jsou podle mě trošku zastaralé tady pro vývojáře. Je super, že tohle podporují. No a kdy je tady možno pro chytré bílé začít vyvíjet? To teď. Tak a teď už prostor pro dotazy. Já bych rád poděkoval tady Davidovi za pěknou přednášku. Tak, a vaše dotazy? Hlaste se. Tak tady. Zopakuj ten dotaz. Hmm, to moc nechápu. Co, co co myslí? No no, no. Jo jo, přidat, do, do, přidat do, do toho seznamu. Jo, tak to nejde současně. Támhle vzadu. Blbě. Takže dotaz je napsaní textu respektive neobvyklých znaků nebo klá, kláves. Je to tak. ne, jdou tam normálně, jde tam normálně říct třeba question mark a ono to, ono to, napíše. Stejně jako... No, <laughs> jako nen, není to, tohle není úplně user-friendly, je tam... No. Uh, otázka, jestli tam budou nový, nový funkce, jak se, jak se, člověk pohybuje. Myslím, že to dává smysl, no. když už to, teď tam běží Android 4.0.4, tak myslím, že to, tam, že to tam přidají do toho postupně. Jo, tohle ještě není to úplně finální, finální produkt, ještě se to bude vyvíjet, to API. Jo. Otázka je, jestli tam je nějaký proximity sensor pro, pro brýle ostatních lidí. Uh, Není v současné době, ale můžete to nějak dělat pomocí lok lokace třeba, když jsou ty dva lidi blízko sebe. Tak fungovala ta, ta networkingová aplikace na Google I.O. pomocí lokace. Tady vpředu. Uh, otázka je, jak jsou brýle těžké, jestli to dá nosit celý den. Já jsem, měl, já jsem to měl na sobě minut jenom, takže nemůžu moc posoudit jako dlouhodobý používání, ale byli tam lidi, kteří s tím chodili celý den a bez problémů, nebo i několik měsíců. Tak, jako, tak na, na, tom Google I.O. tak každý pátý člověk to měl a bylo to tam takový úplně přirozený. Byl to takový pohled do budoucnosti, bylo to zajímavé. Všichni no. zvedali hlavu. No, nebo ono se tam dá tapovat, že se nemusí ani zvedat ta hlava. No. Jo, o, o, dobře. No, otázka je, jak moc dobře rozpoznává hlasové příkazy. V angličtině úplně skvěle. Byl jsem, byl jsem překvapený, jak to je, je rychlý, jak to fakt hodně přesně rozpoznává. Č, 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 čeština tam nefunguje zatím. Uh, vždy, jestli se použít normální brýle, když nosíš Google Glasses, tak jsem to pochopil. Jo, takhle. Ano, no, to by mě no, taky normál, zajímalo. Di, dioptický brýle. Uh, takže jestli se dají použít dioptický brýle z Google Glasses. Uh, za, zatím, uh, zatím ne, ale jako řekli, že na tom pracují. Uh, co, co jde udělat, že tam jdou připnout sluneční brýle ze spoda. Tam je takový cvakátko, dá tam jako takhle připojit a ty sluneční brýle musí být přímo no, proto designovaný, nemůžete jako libovolný sluneční brýle. Ale viděl jsem tam lidi, kteří chodili jako s dvouma brýlema a vypadalo to dost vtipně. No. Tady vepředu. otázka je, jestli k tomu jde připojit uh, Bluetooth klávesnice. Uh, <laughs> D ukazovali to v tom v tom v té přednášce hacking Google Glass, tak tam právě přip, jak tam normálně nainstalovali jiný Android launcher, takže tady to úplně zmizelo, pak tam prostě rozchodili Bluetooth klávesnici i jako Bluetooth myš, ty to tam ovládali všechno. Jo, takže všechno jde, ale jako, a takhle by to neměli používat jako normální lidi. Tohle je spíš jako na vývoje, jenom, že si tam Můžete jako vlastně pustit libovolnou Android aplikaci a ovládat to přes Bluetooth vesnici a klikat. No. Jo. Otázka je, jestli si dokážu představit, že s tím budu běhat. Určitě lidi s tím běhali, i s tím třeba skákali z letadla, lozili, lozili nahory. Je to fakt dělané na ty extrém, extrémní sporty, že to, tam, že to tam hodně dobře drží na té hlavě. Tady vpředu. No, otázka je, v tom foťáku, jo? jo? otázka je, jestli jde zaostřovat v tom foťáku. Myslím, že zatím ne, to, to je takový na rychlý fotky. Já řeknu OK, glass, take a picture a hned to vyfotí fotku. A žádný nastavování tam není. Otázka je, jak to je s bezpečností na, na Google Glass. Zatím tam není žádný jakoby pin, který by byl potřeba třeba zadávat, když si to nasadíte nebo nic takového. Jediné, co tam je, tak nějaký guest mod, že když to půjčujete nějakým lidem, tak se tam pustí guest mod a tam vlastně nejsou žádný ty vaše data, ale jsou tam nějaké jako karty, kde si můžete vyzkoušet něco vyfotit, různě nějaký video pustit a vlastně nic se nikam neukládá. A tenhle guest mode je dost jednoduše od, jako odejít z toho, že jenom takhle přesvajpuju doprava a tam řeknu end guest mode a jsem zase jako v, tě, <laughs> v těch vrýlích. Takže myslím, že určitě na bezpečnosti ještě zapracujou, než, než se to vydá. Tak ještě poslední dotazy. Jo, otázka jestli je reální, že v nějakých státech budou brýle zakázaný. Myslím, že určitě, když je zakázaný Facebook v Sýrii, tak tam budou i brýle zakázaný. <laughs> Ale myslím, že jako tady u nás je to nehrozí. Další? Otázka je, jak to je s rozšířenou realitou a využitím ve, hrám, ve hrách. No, ono s tím jde trochu štelovat. Já si to můžu posunout víc do toho zorného pole. Jo, je, je tam prostě vůle, protože každý má zase ty oči trošku jinak, takže kde to zvýšit, kde to dá trošku níž. A stejně ten displej je docela malý. Nikdy to nebude, že vám to bude zabírat celý celý zorný pole. A myslím, že tam dále vymyslet spousta hezkých věcí. No. No protože ty původní de dema, kde byl ten Google Street View, že jo, tak ty přesně tam jsme očekávali, že to bude přes celý zorný pole, reklama. E, tam nás vlastně někdo hlásil? <laughs> Otázka je, jestli bych si s tím dovolil být na ulici. Určitě. Na tom Google I.O. San Francisco tam lidi chodili po ulicích a naopak prostě lidi tam za nima chodili a you have a glass, it's awesome, prostě úplně skvělý. A, a, a ani to nepřišlo mě jakoby divný. Tam lidi chodili do, do barů a bavili se s lidma a bez problémů. Mně už taky dnes nepřijde divný, když v Davu si kalibruju ten kompas na telefonu, což je třeba každou chvíli, jak tím osmičkovým pohybem to znáte, co to tam ten pán dělá. Tak zvyk. Další dotazy? Tady? Otázka, jestli to trackování OKD použít místo touchpadu, Zatím to nejde vlastně skoro vůbec použít, je to takový hodně experimentální. A i to, aby se zprovoznilo to jako mrkání na focení, tak se to tam musí nějak jako ohekovat dost. Takže to třeba přijde, přijde později, ale zatím ne. Otázka je, jestli když překročíte hranice USA, jestli se to samo vybouchne, nebo tak. <laughs> Nic takového tam není, ale, ale co jsme se bavili s Googlerama, tak jako hodně nám říkali, dávej, dávejte, na to, dávejte na to pozor, nikde to, nikde to neukazujte spíš jako kvůli, kvůli, regulacím, že ty brýle mají povolený provozování jenom v Americe, jde hlavně o, o tu wi -nu a nějaký ty jako wireless věci, že prostě nejsou povolený mimo Ameriku, takže aby jako je pak Google někdo neza, nezažaloval. Ale nevím o žádných jakoby dalších nástrojích, které by to nějak jako zamkli, když budete mimo, mimo Ameriku, to zase ne. Kindle se taky do tečka nedá prodávat v České republice oficiálně a kolik lidí ho tu má. No, otázka je, jestli bude glas k počení na afterparty, hodně jsme se snažili už pár, pár Čechů to má ty brýle, ale zrovna jsou mimo Českou republiku a nemohli přiletět teďka na konferenci takže bohužel jo. otázka je kolik to bude stát a kdy se to bude prodávat takže co, co Google slíbil že do konce roku tak se to bude prodávat takový optimistický odhad, uvidíme. A cena, jediný, co řekli, že to bude méně než 1500 dolarů. <laughs> Víc se neví. Tak, ještě máme čas na několik dotazů. A tamhle. Otázka je, jestli to může mít zdravotní následky kvůli vysílačům tady to by asi bylo potřeba zkoumat další dobu, aby se to jako potvrdilo nebo vyvrátilo, ale jsou, jsou lidi, kteří už jako s, s tím žijou několik měsíců a jsou v pohodě. <laughs> otázka, jak dlouho to vydrží na vaterku, to už jsem tam měl v té přednášce, je to přibližně stejný jako telefon Galaxy Nexus, že mělo by to vydržet den, ale když to budete pořád používat, tak to bude v řádu hodin ještě nějaký dotaz? To mrtvé pixely, že by vznikly. Jo. Otázka je, jestli, jestli, vadí vysílání na sítnici. Myslím se, že to tak nevadí, protože to světlo není tak silné. že prostě co je, že sluníčko má mnohem silnější světlo než, než, než tohle. Myslím, že to nebude takový problém. Taky ze sluníčka se dá no. Jo. Otázka je, jak to je s konkurencí. Jsou různé konkurenční projekty, které třeba i jako zabírají celý ten pohled. Jsem viděl, teď toho vzniká hodně, protože se o tom hodně mluví, takže konkurence určitě. A teď si nepamatuju ty jména, ale těch projektů už jsou asi čtyři, Není to od žádné velké firmy, nejsou ještě Apple, ještě nejsou brýle, ale ani Microsoft, ale menší firmy tak začínají s tím experimentovat. Já si vzpomínám, že Petr Mára, který to ráno přednášel v jednom digitu, předváděl právě nějaký braille, ale který sloužil jenom k tomu, abyste si mohli pouštět filmy, a, ale současně to bylo částečně prohlídnutelné, kde jste mohli chodit opravdu po chodníku a pouštět si filmy. A to už bylo možná dva, tři roky na zpátek a hmm. asi se to neujalo, protože jsem to neviděl nějak prodávat velkým. Takže poslední dotazy. Jestli už žádnej není, tak já vám děkuju. Tady Davida si můžete odchytnout. A teďka máme asi 8 minut přestávku, 6 minut a pak bude pokračovat tady Urban Droid. Děkuji.